Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u nové série z Minecraft Hardcore, tady vlastně společně s Jardou. Tohle je takový sestřih z Twitche, ze streamu, no a pro samozřejmě byste mohli dát like, no a pro nové diváky by tady mohli dát odběr se zvonečkem, budu za to moc rád. Každopádně je to dobrovolné, ale pokud byste chtěli mě sledovat a třeba nějak mě podpořit, nebo cokoliv jiného, nebo mi říct, co bych měl zlepšit, tak určitě nezapomeňte napsat do komentářů. No a tohle je prozatím vše. Takže doufám, že tato série bude úspěšná, nebo doufám. Čekám od toho maximálně dva díly a potom Aven chcípne, vole. Jako zatím mi to nepíše nějakou chybu, jo, že se mi to třeba hodně lagovalo, ale trošku horší kvalitu, což ne... Jo, dobrý, už to mám zeleném, v pohodě. Ok, tak pojď, tady máme krávy, takže pojď rychle zabíjet krávy, nebo... Ale tady byly ovce. Aha, to je asi omitá kráva. A tu jsou ovce? Na druhé straně. Zabij ovce. Ok, tak se rozdělíme, jo? Beru sugar caney. Nice, mám jednu kůži a jeden plátek masa. Myslím si, že to pro nás bude stačit. Jako pro tvoje bříško asi jo, ale pro mě už ne. Tak zabij nějaké ty... Yes, zabij ovce, zabij je. Zabij je všechny, Avene. Jo, už ale mám... stejně je budeme muset vyzabíjet všechny. Dobrý, tak já už mám akorát na černou postel. Vypadá dobře, ale je tu i jeskyně, hned pod tím. Já bych se nějak postaral o ubytování a potom bych se staral o jeskyně, co ty na to? No tak jako, abysme do začátku měli rovnou uši to kamenné náčiní a potom bychom třeba mohli jako prozkoumávat. Mě to jako takhle napadlo spíš. Nice, kde seš? Na, jo, u tebe, kousek. Jo, vidím tě. No tam jsou krávy. To je břízový les? Tak to asi budeme muset... Ale trhlina, jo, bacha, jo, a mám, vidím irony. Vidím irony. Já jsem říkal, že se vyplatí další, více, co? Další irony, nice. Jo, tady je ta trhlina, okej. Okay. Fakt bacha, abys nespadnul, jo. Znáš se. Až moc dobře. Ty vole, tak tady je taková díra nebezpečná, já jsem malem do toho skočil. Tady. Aha, tak to je v pohodě, to jsou dva bloky, tak to nic. To je to tvoje nebezpečí. And you fail. Tam máš uhlí, tady bychom se mohli zabydlet a tam máme rovnou trhlinu. Co teda, to tady nějaké, tady to je dost dobrý na ubytování, takže tady bych zase začal budovat naše sídlo. Naši kariéru. Ano, naši dvoudílnou kariéru. Přesně tak. Tady nás nechcípne. Víš co, já půjdu za tebou, aby jsme to mohli mít rychleji. Protože my kameny vůbec žádné nemáme, jo, takže... A co bych jiného jako do začátku dělal, že? Těžel kamení. No, přesně. Nice. Ok, tak já jdu, hoď mi nějaký jídlo. Jo, vidíš. Hoď mi jídlo. Kolik? 12 těch ovčích. Dobré, tak... Dej mi tyhle. Ok, kráva v jeskyni a tady je uhlí a zombík. Aha, no tak to nechci moc... No, víš co? Ne. Už ho zabijím, on se nešel po mně. Nebudu lhát, docela dlouho to trvá. Ale no, tak další zombík. Tři, další dva, okej, tak to nic. Ty vole, co jim tak dlouho trvá? Mám takový pocit, že se to... Já se toho měl lívnu. To stěž prdel! Já jsem toho měl lívnu, vole, já jsem si chtěl zvýšit zvuky. Ale že si zvýším... Nebo snížím takhle, no takhle těch 12 bude v pohodě. 12, tak to je pohoda. Yeah, boy. Ne. Prosím. Ale se nezabij, prosím tě, jo? Já jdu pryč, bo tady je skeleton v té jeskyni, kde zrovna uhlí. Proč lezeš do jeskyně, vole? Nemám nic, co už zase někam lezeš. Tak já jdu. Ale no, tady je... Aha, tu je jeskyně, ale do té už nejdu. Vole, tři dívat se zdravím. Zatím nula, nikoho nezdravím. Tam je voda, já bych možná rovnou skočil do té vody, ne? Neriskoval bych. Počkej, no možná, jo. Počkej. Jo, tady by to možná bylo bezpečné. Pojď spíš sem do ty díry. Tady. Dobrý, je to voda. Počkej, já ti to tu zazdít. Ne. A tu je hned železo, ok, tu je další železo. Jo, tady mám také železo, tak hon na železo. Počkat, já si vezmu torčky do takže ruky. Takže za 16 minut jsme našli železo. Nice. Ale tu železa, to je docela dost, jako to se nezdá.
kolik žen potřebuji, asi tak přibližně půl staku, abych měl jako veškeré železné načiní. Asi jo. Co si myslíš, že kolik toho dneska stihnem? Co myslíš, že dneska stihnem? Možná postavit barák? Ty vole, to bych jako mohli, ale... Teď už jako na to v podstatě prostor máme a jako nám tohle z toho bohatě stačí nějaký jako basic baráček. Mhm. Mám takovou menší otázku, jak se dostal nahoru. Prokopeš se. Máš nějaký kameny, nebo něco takového? Ježíš, teď jsem malem skočil, dobrý. Tak já tě natěžím nějaký ten kámen. Bude možná lepší, tak. Aha, myslel jsem, že postavíš schody, vole. O, tak... Dobrý, jako postavil jsem si schody, no. Tak ses na to vysral, že asi nahoru, vole. No jasně, tak jako to už mi bylo zbytečné, že jo? Jasně. Okay, tak toho, tak já první, co bych si udělal, tak jsou železní sekery. Posekal bych, no, pokácal bych stromy a stavěl bych dům. Mám z toho ujmout, nebo? Můžeme to postavit nějak jako spolu, ne? Nebo nějak se domluvit na nějakém baráku? Tak já udělám ty, tak já udělám... Podlaha ze dřeva by byla asi nejdálnější. Mhm. Já umím pracovat s logama, jakoby jak všechno stavět a takový ty věci. Ne, protože jsi mi... Tady máme tchýně, teda dýně. To tchýně? Počkej, takže bych to udělal nějak... Tady? Tady bys to chtěl udělat? Třeba. A máš nějaké kobry u sebe? Nemám. Je, tak nevadí. Budeme muset... Mám tři, bude ti to stačit? Jo. Kobly by se nám hodily taky, no. No dobré, tak já jdu trošku jako sejmout horu. A když tak můžu je natěžit nějaký písek? Teď jsem to chtěl říct taky, jo. Tak trošku vyhladíme prostor. Já bych zkusil nějak vyhledat vesnicu. Dobrý, tady to bude místo akorát. Jako to můžeme klidně později, já bych to teďko moc nehrotil. Zatím jako tady to máme docela dost dobré, ty veškeré věci a veškerý jako přístup surovin a podobně. Hlavně nezapomeň chcípnout. Hele, nemusíš se vůbec bát, jako. To je taková priorita. Jo. Ale víš, co by bylo? Víš, co by byla docela dost prdel? No. Když bychom šli potom do endu a tam chcípneme oba. Budeš to brát jako za sérii ukončenou, nebo? Jo, to bude brát jako za sérii ukončenou, jak chcípnu, tak to bude ukončená série, jo. Počkej, já ti hodím ten krumpáč Ironovi. Víš co, protože já bych chtěl udělat jakoby i detail toho baráku. Kde seš? U tebe, za tebou. Já už nejsem nahoře. Já jsem šel zrovna za tebou. Měš... Já mám jakoby Elko barák, jakoby to zatočíme. Jo, klidně můžem a mě ještě napadlo, že by jsme tady jako ten první blok, že by to byl, to jsem nechtěl, že by to byl kobyl a pak by vlastně ten zbytek byl dřevo. Může to být. Aby to vypadalo nějak k světu, tak tady udělám takovou jednoduchou věc. Mhm. Takové jakoby menší jezírko. Takový rybníček v podstatě. Jo, dobrý, já už můžu spát. Já jsem mohl spát rovnou předtím, normálně. Jo, já jsem to měl monstra. Takové tichučko, každý si dělá prostě svoje. Mhm. Zdravím, zdravím. A nechci moc pívat tím kamenem, počkej, tak já to hodím. Yes. Tak jako kamen, jako máme ho tady dost, jo, vlevo, takže... Tam by jako problém nebyl. Díky moc za follow, moc toho vážím, každá... Ale pojď sem. Jo, já ještě tady zasadím, aby mě to tady nerozčilo, jo. Jo. Pojď sem vlastně, když půjdeš sem, co na to říkáš? Že to jakoby, že ty logy budou zvenku, jakože ty barak podpírají. A tady v těch, to bude, tady bude to okno. Jako, nevypadá to tak hrozně. Ale a asi potom... jak to bude, ale já potom jak to bude v, jako v celkově hotový, tak to možná bude vypadat i lépe. Jo, zatím jo. Hele, akorát by co mě napadlo, pojď sem. Tady tu zeď bych jakoby nedělal z okna, ale udělal bych potom tady komín a tady bych hodil všechny ty pece a blast furnace a takový to, ale udělal bych to poloautomaticky, co ty na to. Že by tady tu stěnu nechal zatím bejt a tady by byly pece a udělal bych velký komín. Okej, okay, jo. No ale jako ohledně toho, jak jsem ti říkal, tak jako já jsem právě myslel, že použijeme cobblestone a dřevo. Jako na ty zdi.
Že jako tady by to bylo... To můžu použít tím, v kterém patře. Yes, a hele, ještě jsem hodil uhlí. Hodím to zase takhle na tři díly. Já se zkusím trošičku popodívat, jako kousek, nevyloženě nějak daleko. Mm-hmm. Že bych šel jako to. Bacha na díry. Yes, našel jsem vesnici. Kde seš? Docela kousek od nás to je. Nebo trošku dál, jako... Já jsem... 166 minus 393. Okej, okay, papír, no nic tak důležitýho, každopádně to vezmu. Je tu kousek, mají tu Iron Golema, okej. Okay. Mhm, hlavně mu tam nedávaj prosím tě sazenice, jo, vole stromu. Proč? Aby to nedopadlo jako minule. Jo, jo, chápu, hele. Že mu nevyroste strom, vole, pod nohama. Bane of Athor... Že já to nemůžu vyslovit. Bane of Atropods, trojku. Vyplatí se to na meči? Nevím. Já ani nevím, co to je pořádně za enchant. Enchant. Dobrý. Tak jo, máme železné to. Ani jsme si nemuseli vytvářet. Kovárnu tady mám, jo. Takže něco stejné, počkat, dvakrát jsem dostal, já ti chci něco dát. Počkej. Jako to jo, no, jako taky z dálky to vypadalo jako celkem fajn vesnice a nakonec z toho vyplivlo své hovno. A jak to tady vlastně děláš, jo, ty děláš jakoby ty schody a dáváš to... Okay. Jo. Zatím zkus sehnat třeba kamení, hej. Jo. Ne. Nice, dobrý, mám. Jo, best jdeme. Friends forever, jo? Takže ty jsi mě zradil, jako jo? No. Mám tě kde? Piči. No, to je u tebe normální, hele, počkej. A ty potřebuju druhou kočku, vole, kde seš? Potřebuju, abyste se pářili a prodal vás na kůže, jo, co? Teda stony. Stone schody, ale to by se mělo dělat... Had? No, tak to je takhle easy, no, tak to jo. Ještě taková divná věc, dívej se na ty její oči, jako, co to je, jako? Tu má vanilku, vanilkový oči. Jako, nebudu lhat, teďkom to vypadá divně, jako, to s tím stonem, teďkom to. Jako, chápu. To vypadá nejlíp. Jako, asi chápu, jak jsi to myslel, ale... Hem. Jaký hem? Hamburger. To jsem úplně nemyslel, ale ok. Já budu tak na tebe hodnej a dám ti helmu. Co jsem nakrát. Vesničanům. Jo, takže ty máš full výzbroj, vole, a budu mít jenom helmu, vole. No tak já... Dobrý kámoš. Ale tak ono to tam bylo v té truhle jedné, tak jako samozřejmě, že si nechám... Já potřebuju největší ochranu. Víš, jak to mám s tím umíráním? Mhm, ale ty bys potřeboval ochranu, vole, na palici, vole. Hele, kde uděláme vchod? Můžeme mít klidně i více vchodů, ale no z těch... No právě, kdybys chtěl jako tady udělat vchod, na týhle nebo na týhle straně? To spíš tuhle, když už to tady máš, hele. To máš asi vesměs. Jo, to nech klidně na téhle straně. A potom jako tady tyhle ty zadní vrátka, co jsi to vlastně tady udělal, to... A tak... proč okrádat chudé? Jo, hej, Eivne, proč okrádáš chudý? Nemám vůbec tušení, o čem to mluvíš. Proč ukradáš chudý? Kortež je vesničan, já jsem mi tam maximálně ukradl, vole, pec, vole, tamhle tu pičovinu. Ukradl jsem jim, vole, komposter, ale proč musíš jim krást železo? Žiješ ve světě, kde musíš prostě, přežije nejsilnější, no? Hele, Eivne, tohle chci, abys zasadil, pojď sem, vole. Chci, abys tohle zasadil. Já jsem chtěl, já už vím, co jsem chtěl, dobrý. Mhm, vypadnou teď, co? Tak jo, disconnect from your channel. Ty vole, on fakt odešel. Ale nechceš spíš udělat, chceš udělat ten dvoupatrový, jak jsme říkali? Jako vzhledem k tomu, že je to docela velký, tak bych možná jako se na to vykašlal, ale... Víš co, uděláme...
Půdu bychom z toho mohli udělat, z toho druhého patra. Okej. Okay. Tak co, jak se těšíš, za chvíli půjdeme spinkat. S tebou ne. Kurva, se vole dal vedle. Až teď kdo by chtěl taky spát s tebou, ty vole, ty bys mě zalehl ještě. No právě, vole. Takhle jo, a nechtěl bys to, ne, na střídačku by to bylo zbytečné. Okej, okay, do jedné. To by jako by tak do jedné té roviny. Okej, okay, tak jo, tak můžu se na to vrhnout rovnou. To je dobrý, že si takhle pomáháme, ty vole, my už streamujeme hodinku a už máme hotový barák. To bude nádherný sestřih. Já říkám, že my to stihneme tak akorát do těch 5 epizod. Kámen... Nůžky papír a co? Kámen zde, už jdu za ním. A jde mě vůbec slyšet, dámy a pánové, v tom jako dobře? Nastavil to Jarda dobře? Jo, jsi slyšet dobře. Ale neznamená, že ty to slyšíš dobře, tak ostatní to budou slyšet taky. Počkej, já ti to ještě vysvětlím, tak chci nějak dostavět. Já se mezi tím napiju. A tady mám pítí kousek vedle sebe. Jo, pojď se, takhle víš co? A v těch mezerách by byly obrazy. A kde bys chtěl sehnat obrazy? Nebo tam by byly třeba, nevím, třeba nějaký speciální věc, nebo třeba cedulky, třeba jakoby top donator nebo něco takového by to mohlo být. Nážem zatím pod bordel a potom bychom to zase třídili, jo? Jo, já bych to taky neřešil vůbec, a prostě bloky k blokům a nějaké jídlo to a saplingy, prostě celkově všechny. Ne jak jsme to měli jako v jedné nejmenované části. Jo, nejmenované části zvané Minecraft. Okay. Au. Já už spím, ticho, neotravuj. Já ještě nemůžu spát. No nemůžem, no, tak jako... Co? Já bych to tady vysekal a potom bych ty saplingy dal všechno na jedno místo, protože potom se to líp těší. Víš, jak to myslím? Jo, jasně. A je přitom mrtvej, nudnej a nezajímavý streamer, samozřejmě. Celou dobu zmluvil o sobě, že teďkom? Jo. jak už to neřeší. Spolu samozřejmě. Jo tak. Ty musíš jít se mnou, víš co? Jo tak. Ty co praví kamarádi se drží při sobě samozřejmě. Můžeme. Ale mi prosím tě nechci mě jako včera, jo? Neboj. To se už určitě rozhodně nestane, jo? Rozhodně tady tohle z toho ironie není a ani to tak ani nezní. Pěstuješ? Pro moje účely? Co máš s tím v plánu udělat? Sežírat samozřejmě. Ale potřebuji toho kvanta. U prasat je tady tohle většinou normální. Máš narážka proti mým bratrům? Kdyby to bylo tvoje ségry, tak ani tolik ne, ale tak... Děkuji za upřímnost, víš, jak si toho moc vážím. Jo, hele, v pohodě. Víš, jak si toho vážím, hej. Vždycky tu jsem pro tebe. Já vím. Jo, co, ale vypadá to třeba mrtě dobře. Že jo, dobře jsem to udělal, že? Mhm. Dík. Za to chci 5 kg od tebe, za pochvalu tvé osobnosti. Na účet podniku, takže na tebe. Zmrde. Už zase? Jo, promiň, já jsem musel, tohle bylo povinný. Tak jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo a zatím se teda mějte. Čau.